Tak a pokračujeme. Uplynul týden a během toho týdnu se změnilo následující. Zhotovitel uznal, že ta vata je udělaná špatně a proto přistoupil k tomu, že odstrojí veškeré instalační předstěny, odstrojí parotěz a vatu vymění. A tu bych si právě teďka měl zkontrolovat. Samozřejmě zareagoval i na statiku. Sám pan majitel přiznal, ano, to přiznávám. Mohlo by se to prohnout. Takže spočítali statiku, která si osobně, já si myslím, že je podimenzovaná. Každopádně jsou tady teďka udělané profily 12 na 20 na otvoru, který má 2750 mm, což mě přijde zatraceně málo, ale tu statiku si samozřejmě nechám prověřit a příště uvidíte, jak to dopadlo. Takže dneska bychom si měli zkontrolovat i tu statiku. A měl by se makat na střeše, to vidíte za mnou. Tak, nestracujeme čas a jdeme na to. Se mi líbí. Jo, našel bych. Ještě jednou, natáhněte folii a... No, když mám ukázat, tak tahle folie je spojitě zároveň tak, jak bylo. Ono, jasně. A co, a co s tím děláte tady dole? Jak někou, někdo přilepuje to na to černé... Jaká firma? Někdo přilepuje to na černé toho homo, ale já dělal oni nic. Tady firma jenom pumpuje všechno. Jo, takže tahle firma prostě dole nic nechce dělat. Ne, tak tím pádem jenom... Je na firmě, zvíš, zavoláte tam. Co tam máme, nebo jak tam máme ukončit? Samozřejmě musí být ukončený. S tou hydroizolací. Jo, s tou hydroizolací to musí být spojené. Když to tou hydroizolací musí být spojené, tak tím pádem, že by ještě musí mít ještě dalšího o 20 čísel pouště. Protáhnul bych to. A nebo pak děláte pásku, že jo? Koukosek pásky je na folii a část je na desce. Možná i to udělat, ale... Тим падом то не буде вадити, де ж то уділами при заклапінні садрокартону. Протоже... І ще таку вкатницю? І ще єдине. То дасі пакна фоті, протоже тим падом, де ж ділами про фірму Луцерна, так там вони мають модрі паски, але там є упільні інна та система. Ано, та й тут уж плебніші паски. Jo, to je ta páska, kterou vám dal pan... Ukáž, že to není teda, ale ta, co nám řek. Jo, to měla být Juta SP1, ale nejspíš to tak asi bude, že to je jenom pod jejich názvem, to je, to tady je. OK, ale důležitý je, že tam je s tím kaučukovým lepidlem. Jo. Jo, to je tady. No, super. To je měla držet. Paráda, jo, tak já tu proběhnu, ať vás neruším. No, je prostě pěkný. Takhle to mělo vypadat. Krásně střižený. Není to KVHčko, je to čistě MPG, ale konec proč ne. Jak vy řešíte, když spolu mluvíme o sádrokartonařině, spoje? To znamená stěna nebo stěna strop? Co tam fláknete do těch spojů? Jak to řešíte? Do jakých spojů? Mezi stěnou a stropem, vnitřní roh. Vnitřní roh, tahle firma jenom dala tam akrylal. Ostatní už používají to, některé firmy používají to už amerikánskou tu. Pásku. No. A jak to děláte producent? Pásku.
Tak dozory u konce, tak jste to viděli. Vata velice pěkně udělaná. Takhle by měla prostě vypadat. Super, já nemám žádnou výtku. Pak jsme tam měli pásky, které jsou špatný. Nakonec zvolí pásky od Juty, ty správný. Už nestojí 50 korun klubo, ale 120 korun. Stejně to není ta top kvalita, ale už je akceptovatelná. Takže pásky nově. Pak jsme tam měli tu statiku, jak jste viděli na těch oknech, ty překlady jsou, sice to není KVH profil, je to jenom mokrý dřevo, ale tak je to taková znouzecnost tohleto. Pokrývači dostali zbývající materiál, už mají háky, takže už sázejí klempířinu, dořezali zbytek a teďka budou zítra dělat nároží. Takže to bychom taky měli. No a co bylo dneska špatně? Je tam nespojitý parotěs. Jestliže jste viděli, tak ten parotěs, který kouká u těch příček, já s vámi teďka ukážu fotku, tak červený šipky, které jsou, tak to je parotěs, který jde po stěně. On není spojitý s vedlejším pokojem. To je špatně prostě, jo, takže dá se to nějakým způsobem zalátat, že se to podtmelí, zatěsní u toho KVHčka, ale je to prostě primárně to je špatně. Tak dále ty překlady, já si nechám svůj vlastní statikou prostě prověřit, zaplatím si prostě statika a nechám prověřit, protože nevěřím tomu jejich výpočtu jen tak v ruce narychlo na A4. Uděláme se do pokoje číslo 1, tak takovýhle nepořádek. Ten vždycky mluví něco o firmě, když takovýhle binčo zůstane na stavbě a elektrikář a vodoinstalatér mezi tady těma rozhodama prostě musí válčit. No nic. Čili parotěs šel celý pryč. Izolaci jsme viděli minule. My se můžeme podívat. Tady třeba ten parotěs, který nebyl spojitý. On nešel dál. Tady to je krásně, krásně byl tady ten spoj. Naprosto v pohodě. A jakož ten parotěs není spojitý, tak tady je to slabý místo. Jo. Tam já prostě šáhnu prst a už jsem v konstrukci. Kdyby to byl nějaký milimetr, neřeknu, ale když to je na prst, tak je to prostě blbě.